Vnímání pocitu nespravedlnosti, respektive důvěra, kterou lidé vkládají v to, že spravedlnost dojde svého cíle, je u nás velmi slabá. O jednom z těch kroků jsem před chvilkou mluvil, nechci se opakovat. Z toho se stává politický problém. A stává se z toho i problém pro každého podnikatele, dokonce i pro každého investora, který by sem přišel zvenku. Vymahatelnost práva, srozumitelnost těch právních předpisů a vlastně samotná kultura v politice, která celé řadě těch rozhodnutí nedává průchod. Podívejme se, kolika paragrafů je opředen mandát našeho nejvyššího ústavního činitele, Miloše Zemana, v případech, ve kterých se měl třeba omluvit nebo konat a nekonal. A to je velmi vážná věc. I z tohoto důvodu bych vyžadoval vlastně příkladný přístup k soudům, k jejich rozhodnutím, přestože s nimi nemusíme vždycky souhlasit. A to se týká i aktuálního přemýšlení o tom, jak vnímat nezávislost justice a vyšetřování především, kterému třeba čelí náš premiér. Tady bych byl velmi přísný, protože jinak vlastně mezi lidmi dáváme pocit, že někdo si toho může dovolit a na jiného to dopadne. A to neprospívá ani podnikání, ani pocitu rovnosti před zákonem, ani občanskému principu, který já chápu a který je založen na úctě k pravidlům. Proto bych tady byl velmi náročný a vím, že prezident musí jít tady příkladem.